Ahoj děti, na straně nadepsané E, plný kruh, jsme se dostali až ke čtvrtému cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji. Přečti sloupce. Vidím, že budeme číst sloupce, slabík ty Máme procvičené ve třetím cvičení, tak teď to trošku otočíme. Začneme přípravou na cvičení pomocí interaktivního cvičení a pustíme to ještě rychleji. Me. Ma. La. Le. Ma. La. Le. Me. Me. La. Me. Ma. Tak to by stačilo. Jste připraveni? Tak výborně. Takže to přečtete samostatně, prosím přerušte video, samostatně přečtete cvičení a vraťte se, protože pro kontrolu vám to cvičení ještě přečtu. Držím palce, přerušte video. Děkuji. Jak jste četli, jakým směrem? Ano, četli jste sloupečky. Tak jdeme, pro kontrolu přečtu ještě jednou já. Me, ma, la, le, ma, la, le, me, me, la. Výborně, takže čtvrté cvičení je za námi.